Moje jméno je Kristýna Muntian, jsem autorka knihy Vy jako značka, osobní branding pro kariérní růst. Knihu Vy jako značka jsem napsala, protože bych si ji bývala přála číst v roce 2007. Tehdy se mi mimořádně dařilo. Pracovala jsem jako novinářka v redakci časopisu Czech Business Weekly, byla jsem povýšená, koupila jsem si nový byt, život vypadal skvěle. Málo jsem ale věděla, co je před námi. V roce 2008 začala ekonomická krize. O 2 roky později náš časopis byl uzavřený. Takto začala moje nová cesta. Cesta podnikání a podpory lidí v oblasti komunikace. Za posledních 8 let jsem podporovala zástupce jedné z největších českých firem v oblasti vlastní komunikace i komunikace svých firem. A právě na základě těchto zkušeností i svých vlastních zkušeností s komunikací jsem se rozhodla napsat knihu Vy jako značka. Osobní branding je užitečný, jak když se nám daří, protože přináší k nám dobré příležitosti, ale také, když se nám daří méně, protože v tom období funguje jako pojištění a může nás chránit. Moje kniha není o tom, jak uspět v politice nebo jak se stát celebritou přes noc. Moje kniha je pro všechny z vás, kteří chcete uspět ve firmách. Dostat se do nové firmy, kariérně růst tam, kde jste a případně odejít z firmy s důstojností. Právě proto najdete v knize mnoho příběhů obyčejných lidí. Já jim říkám obyčejní hrdinové a doufám, že vás budou inspirovat. Přeji vám ve všem, co děláte, hodně štěstí a příjemné čtení.